Ahoj lidi, tady je Lafton a jak už jste se asi všimli, vlevo v dolním rohu je napsané Minecraft 1.3.1. Je to tím, protože dneska 1.8. a dneska už konečně vyšel ten oficiální update na tuto skvělou hru Minecraft. My jsme se s kámošema z našeho týmu domluvili, že Minecraft single player budu točit já, takže můžeme jít na to. Máme se single player, create new world. A jak ho pojmenujeme? Třeba YouTube? Dáme se survival samozřejmě a tohle síť si necháme náhodně vygenerovat. To bych asi nechal takhle. Tak můžeme dát Create New World. To já jsem do toho natáčení úplně tak natěšený. Já jsem se na tu 1.3 tak těšil, že si to ani neumíte představit. Takže jú, hned poušť, to je skvělý. Hej jo, bezva. Bezva, bezva. Akorát stromy. Kde jsou stromy? Ah. Tady nebudou, co? Toto je ten. Kvej ten obyčejný, kde vůbec nejsou stromy a tak. Ale kráva. Krávy. Tak se pár zapijeme kvůli masu. Promiňte krávy. Ale zdá se mně, že dropujou je větší možnost na dropování. Jako, že víc dropnou. Skoro po každé mě padly 3 masa a 2 kůže. Teď 1 kůže a 2 masa. Jo, hustý stromečky. Jdeme se je hned skácat. Seedy zahodíme. Hej jo, tak to je skvělý. Poušť, tady k tento hezký biom. A hned ten. Je to forest, že? Čekej, kde to je napsané? Jo, forest. Jsem to dlouho hledal. A hned trhlina, to jako vážně. No tak to je skvělý, to je úplně bezvadný. Když tak, jak už asi všichni víte, tak je povinný příkazový řádek jako pro multiplayer a i v single playeru. Takže, a jo, a taky neplatí F3 a že by tady byl napsaný seed, musíte napsat lomeno seed. A on se vám objeví ten seed. Ten seed dám když tak do popisku videa. A dále jsem si taky všiml, že to dřevo jde pokládat takhle. Což je hodně dobrý. Ale když chceme postavit dřevo jako takhle jako, aby rostlo, jako tak, jak roste, tak to musíme takhle pod sebe, že jo? Což je trochu nepraktický, ale budíš, no. Ale podle mě je to trochu výhoda aj, že se to dá aj takhle pokládat, ty bloky. No, já radši nebudu moc komentovat, bych zase neřekl nějakou blbost. Doufám, že to video uploadnu ještě dneska, je 1., ale je už hodně pozdě večer, tak nevím, spíš to uploadnu zítra. Takže vy to video asi uvidíte 2. Jo, asi tak. Asi se zakopeme teď do země, co? Na to přežití té jedné noci. Doufám, že asi všichni víte, že je nový druh vesnic a to je v poušti. Takový pouštní vesnice. Je to úplně stejná vesnice, akorát, že domy mají ze sandstone a tak. Je to fakt hustý, takový zajímavý. Tak tu bych chtěl
určitě najít. Právě proto jsem říkal, že to je super, že jsme tak blízko pouště. Tak OK, to dřevo by nám mohlo zatím stačit. OK. Tak jo, já se zakopu nějak. Počkat, první si udělám crafting table. To je základ. Jo, vykopu tu tímhle. Ať ho co nejdřív zničím. Promiňte, teď zamňuť. Nebylo to schválně. Jenom na mě mluvili teď na chvilku rodiče, ale snad už mě nechají být. Jo, nová textura Gravelu. Podle mě je to fakt moc hezčí než to předchozí. Díval jsem se na Kogiho a ten říkal, že se mu ten předchozí líbil víc. Ale mně se víc líbí tenhle. Prostě mně připadá takovej hezčí, no. Ale každopádně asi jdu udělat kamenej krumpáč, abychom mohli vykopat to, ten iron. A mohli zahodit ten dřevěný krump. Ten krumpáč zahodím do té trhliny, protože ho nechci. Jo, tak to necháme být takhle. Nechci tě, jdi někam. OK, v pohodě. Aspoň si vykopeme tohle. Ironu nikdy není dost. Ráta voda mě štve. Kšávodu. Jo. Hele, uhlí, berem. Já to zatím s ním takhle siruji, aby se nám regenerovaly ty hápka. Protože myslím, že už bude za chvilku noc, já jenom vykopu tady k to uhlí. A hned půjdeme domů. Zatím domů teda. Ještě bych chtěl v tomhle díle postavit ještě nějaké aspoň základy našeho hlavního domu. Abychom nebydleli furt takhle v podzemí. To stačí zatím. A teď bych ho nemšel nahoru. Ještě vykopu tady k toto. A já si myslím, že za kamerou budu. Nebo ne, já nechci nic dělat za kamerou, já chci všechno, ani timelapse moc nechci dělat, to když tak až někdy později. Ale teď takový to caveování a tak, to budu dělat asi, nebudu to takhle, nebudu to dělat asi za kamerou. Abyste si neřekli, že třeba cheatuju nebo tak.
ještě vykopu tohle a pak se vyskáčíme nahoru. Musíme použít to dřevo, no. OK. Tak to nemyslíš vážně. To už je nějaký blbej vtip, no. Se stmívá. Ještě vykopu tohle. A hned půjdeme do našeho provizorního domu. Dělej, OK. Kde to je? Kde to je? Kde to je? Hele, jabníčko. Díky. Jabka se hodí. Tak zatím takhle. A nikdo sem nebude moc jít. A taky vidíme, jestli už je den nebo ne. Jak to uděláme tady? Tady to zahážu takhle. Takhle to vykopu. Vykopu tak jeden stack toho cobblestoneu. Ať máme hodně do zásoby. Bude se hodit. Nevím, co mám povídat, takže ještě nejsem tak vyrozmluvený. Teda už jsem domluvený, když bych to tak řekl. My jsme tam nechali krafťák. Ne, mami. Teď si řeknete, že jsem kopírák. Víte od koho? Schválně napište, když tak, do komentů. Koho jsem teď napodobil. Doufám, že vám to nebude vadit. Já nechci být nějaký kopírák. A teď si dáme vypálit těch 21 iron ourů. Dáme si sem dvě uhlí. A. Asi počkáme, ne? Nebo ne, já nevím. Každopádně si uděláme meč. Ten se dělá takhle. Krumpáč si uděláme novej. Krumpáč. Ne, meč. No, OK. Ještě bych si chtěl udělat. Budeme hodně těžit dřevo. Takže si uděláme sekerku. A lopatku. A máme komplet. OK. To necháme vypalovat. A. Já si udělám ještě trčí. Byly pochodní. Takhle to by mohlo stačit. Děláme si jich 14 a máme 58, jo, OK. Budeme asi jenom tak na chvilku se podíváme, jestli pod náma něco není. A nebo můžeme jít takhle rovnou do té trhliny. Takhle se tam prokopat. A mohli bychom jí dál zkoumat.
Ale toto není trhlina, že ne? Doufám, že jste taky slyšeli teď ten odporný zvuk. To je, jak se... Počkat, já se podívám, jak mám zvuky, jo, 20. To dá. A hele, hned iron. Berám ho domů. No nic moc teda, ale... OK. Tyjo, ten zvuk to je ještě horší než nějaký Herobrine mod. Fakt, teď mám z toho zvuku depku. Vedle, těsně vedle. Jo. Přesně na to jsem čekal. No, já si budu takhle kejvovat za kamerou, ale abyste si neřekli, že cheatuju nebo tak. Ale nebojte se, já určitě cheatovat nebudu. To mě ani nenapadlo. Dáme si vypalovat ještě ty dva a dáme si sem jeden koul. Já nevím, mám jít, jako hantit. Jo, já si udělám meč. Meč. Dám si ho takhle a ještě si udělám tohle. Já myslím, že ironu je v té trhlině ještě dost. Takže se nemusíme nějak bát. A ty, já jsem se lekl. Mi nedělej, pavouku, to mi nedělej. Krávy, jdeme, já se ještě podívám, mám normál, OK. Jo, skeletoní hned. Au, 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 au. Ještě zabiju tuhle krávu. A senzitivitu si dám na 130. Jo, to je lepší. To je lepší. Ještě zabiju tuhle. A jdu dom. Jdu domů. Ještě si to takhle osvítím. OK. Dám si upéct tohle. A. Uděláme si něco z kůže. Uděláme si boty z kůže. Jsme cool. Máme boty. Sak. Menší lak. Sak. Sak. Co jsem chtěla říct? Asi. Sak, sak. Jsi sakra. Zajímavý. Jsem vypovídaný takový, jsem dneska mluvil celý den s kámošem na Skypeu. A. Já jsem si nezapl stopky, takže nevím, jak dlouho nahráváme. Ale ještě chvilku, počkám ještě, až se rozední. Postavíme si nějaký... Ne, první si udělám sekerku. A udělá a budeme hodně těžit dřevo.
Jo, to je to hlavní. Tak toto uděláme zbytkem toho dřeva, ať neplýtváme uhlí. OK. Počkáme ještě na ten jeden. Máme ho. Jo, už bude den, OK. Tak, au, zase jsem se lek. Hrozně, neskutečně. Pavouci blbí. Ještě dostanu z nich infarkt. Vedle. Vedle. Au. Pojď, pojď, pojď. Vedle. No, tak nic. Zhoř. Ty zmetku jeden, ty nebudeš hořet, kdo ti to dovolil? No vidíš, no vidíš. Zase do mě jeden střílí, že? Ne. Tak se mně to zdálo. OK. To dotěž. Jídla máme zatím dost. Tak to je v pohodě. Já si natěžím tak dřeva. A pak půjdu na písek, protože... Pardon. Já chci mít ten dům hodně skleněný, prosklenej. Ať je hezký, takovej cool. Pokácíme celý les, ne, kecám. A ještě tady nějaký saplingy zasadím. Ať to tu není tak chudý. Jsem nedotěžil, co? To není hezký pak. Ale pak bych zase třeba poznal, kudy mám jít domů. Neva. Já jsem dneska takový mimo. Takže u dalšího dílu, u druhého partu, doufám, že už budu takový dobrý, vyspalej. Říkám, že už je teď hodně pozdě celkem. A. Jsem takový hodně vypovídaný. Ale na to natáčení jsem se tak těšil, že z tohoto si uděláme dřevo. Ještě natěžíme. Jo, jsem to nedopověděl. Jsem se tak těšil na to natáčení, že jsem to prostě musel začít točit. I když jsem byl vypovídaný a bylo hodně pozdě. Já nevím, kolik toho budeme potřebovat, takže já ani nevím, kde ho budeme stavět, ten dům. Lopatku ještě nemáme. Já bych ho postavil někde tady, polovinou v poušti, ne, to ne. Tady kasy, ale zase tady není nikde blízko ten les a tak. No zase je tady, ale já myslel džungli nebo tak. Ale to je jedno, postavíme se ho tady. A já nevím jak. Já nevím jak, takže... Tak tady toto skopem. To OK. Toto skopa má tento kopeček takovej. To by tady nebylo hezký. Ale na to nám nevystačí lopata. A cože ne?
Tady se nám budou hodně dobře farmit semínka. To je cool. To je hodně cool. To je mega cool. Já asi nejsem moc slyšet, co já vím. Já nemám mikrofon. Jako, já nemám možnost víc zesílit mikrofon, tak se když tak omlouvám. Ale s tím já nic nenadělám v tuto chvíli. Já si jdu udělat lopatku. Čekat, ale kde jsem to chtěl postavit? Tady. Ne, tam. Ne, tady. Jujda. No, někde tady. Ještě skupnu tady k toto. OK, tak neskupnu. Vezmu si dřevo. Fakt, omlouvám se za další mňut, ale... Někdo na mě mluvil. Prostě dneska na to natáčení nemám zas takovej čas, ale... To si nevšímejte. V dalším díle to bude v pohodě. My jenom postavíme ty základy a mělo by to být v pohodě. Jako v pohodě, že už to asi ukončíme. Ten první díl. Jsem si udělal teď novou lopatku, jak jste viděli, abych to ještě mohl tady zarovnat. Já za kamerou natěžím trochu písku, abychom měli hodně skla a sandstoneu, protože bych chtěl mít podlahu ze sandstoneu. Jo, já jsem to chtěl tady toto zarovnat. Ne, nechtěl, tak počkat. Toto, dejme tomu, bude tvá hlavní místnost, kde budou truhly a tak. Sakra, mám poklesy FPS. No tak, nech toho. Minecraft. Mě zlobíš. Minecrafte, mě zlobíš. A hodně. Pane bože. Když jsem měl v pohodě na 50 FPS skoro. Snad není pravda tohle. Fakt za chvíli dojdou nervy.
sjedu v pohodě na 50 fps a najednou se to prostě samo od sebe začne úplně samo, já fakt nevím, ale začne se to samo sekat. Teď mám 5 fps. Jak to? Jsem měl 50. A v 1.25 se mě to nedělalo. To fakt jenom v tom novém peči. No nic, já to tady ukončím asi. Ten dům si dostavíme v dalším díle. Máte se na co těšit, doufám, a já poprosím, teda... No, poprosím o like, o odběr a tak, no, už mám zase víc FPSek. No tak like, odběr, nějaký hezký komentář, video sdílejte a taky bych vám chtěl poděkovat za těch 650 zhlédnutí, je to fakt skvělý asi za ty 2 měsíce. Co máme kanál, tak je to něco neskutečného. Fakt vám hrozně děkujeme. A hele, já mám těch FPSek zase víc teď. Tak já to, já udělám ještě takhle, tohle. Dejme tomu, že tady bude někde vchod. Vedle. No nic. Vchod bude nějak tak. Nemusí být úplně uprostřed, je jedno, ne. Toto zase skopnu, se netrafil. OK. Trochu to tu osvítím. Ať se tady moc nespawnujou mobové. A OK, tak tohle je pro dnešní díl asi všechno. Doufám, že se vám líbil. Budu se opakovat, dávejte lajky, komenty, odběr a sdílejte náš kanál. OK, takže loučím se s váma a ahoj.